Ahoj, děti! Na straně 41 se pustíme již do třetího cvičení. Cvičení prohlížím. Zadání si přečtete za chvíli samostatně. A když vidím ty příklady, tak to jsou příklady, které jsme počítali v prvním a ve druhém cvičení. Pojďme si to procvičit. Tak, 9 plus 1 plus 2. Vypočítejte. Ke kterému příkladu vám to pomůže? Správně. 9 plus 3. Výsledek? Součet? Rovná se 12. Jedeme dál. 26 plus 4 plus 5. Raději si to vypočítejte, abyste věděli, který příklad takto můžete vypočítat. Který? Teď jsem vám to ukázal. Hm. 26 plus 9. Výsledek rovná se 35. Tak jedeme dál. Máte spočítáno a rozmyšleno? Abych vám to neukázal. Ano, 45 plus 7 rovná se 52. Další. Který příklad? Výsledek 45. Mhm. Který? Výsledek? 26. Tak děkuji. No a já si myslím, že v tuto chvíli se můžete samostatně pustit do práce. Prosím, přerušte video, nebojte, za chvíli si řešení určitě porovnáme. Počítáno, šlo to rychle, já vím. Tak, na porovnání řešení a přece jenom si přečteme zadání. Počítej, řekni, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Jak spolu souvisejí? Jednoduše. Je to rozklad druhého sčítance. 4 rozložíme na 2 do 10 a 2 přes 10. Takže oba dva příklady musí mít stejný výsledek. Takže v prvním sloupečku výsledek 32, ve druhém 41, ve třetím 54 a ve čtvrtém 38. Že to tak máte? Já myslím, že ano. Gratulace!